Hudební veselohra Bylo nás 10 je druhým celovečerním filmem režiséra a autora Antonína Kachríka. To je osoba, která se zapsala do dějin českého filmu výrazným písmem a nejen jako tvůrce, ale především potom v době normalizace jako osoba, která v podstatě byla takovou převodovou pákou z těch nejvyšších politických kruhů do téhle oblasti. Byl to jeden z velkých normalizátorů a upřímně řečeno jeden z takových šíbrů, kteří si vybojovali velmi výrazné postavení v té době normalizace, které samozřejmě neodpovídalo jeho filmařským dovednostem. Fungoval po boku takových jiných režisérů, jako byl Jiří Sekvenc, jako byl Jaroslav Balík, jeden z čelných představitelů toho normalizačního svazu dramatických umělců filmové sekce. Připomeňme si přece jenom, protože už z té kinematografie zmizel po roce ne 89, ale už dokonce po roce 88, alespoň některé ty jeho filmy. Debutoval v roce 61 filmem Černové dny podle vlastního námětu a scénáře. Byl to příběh z prostředí hornických učňů, kde jeden z těch hrdinů prožívá první takové citové a milostné zmatky. Potom v té následné dekádě 60. let se snažil dohánět novou vlnu filmařskou Antonín Kachlík, především tím, že se zaměřil na předlohy brněnských autorů. Z nich zase především to byl Jan Trefulka, podle jehož předloh literárních natočil dva filmy, a sice Pršelo jim štěstí a 33 stříbrných křepelek. Natočil také film podle jedné z povídek Milana Kundery, která patří, ta povídka, do toho svazku těch směšných lásek. Film se jmenuje Já, truchlivý bůh. Ještě předtím však natočil detektivku, která se jmenuje Smrt za oponou, a je pozoruhodná ta detektivka tím, že hlavní roli vyšetřovatele kapitána Chlástka hraje Miroslav Horníček. Trošku zlomyslně se chce říct, že podle toho ten film vypadá. Přece jenom Miroslav Horníček nebyl dobrým představitelem toho kriminalisty a i celé to téma je pojato na jedné straně velmi velikášsky. Je to taková, jak se říká, představa, jak si Urvínek představuje svět. Autoři tady smíchali řadu motivů. Přes Prahu jde jedna z takových cest mezinárodního gengu, kde se pašuje heroin. Tím atraktivním prostředím jsou nejen tehdejší bary a restaurace a kluby noční, ale i prostředí pražských divadel, jednu takovou prima balerinu, která je drogově závislá, která prožívá řadu takových peripetí, tak představovala Květa Fialová. S těmi 60. lety se rozloučil Antonín Kachlík pohádkou, která se jmenuje Princ Bajaja, a je zajímavé, že jako jiná pohádka z té doby, velmi slavná filmová pohádka Tři oříšky pro Popelku, také pohádka Princ Bajaja byla natočena podle scénáře Františka Pavlíčka, který ovšem už nemohl být pod svým pravým jménem uveden v titulcích. V době normalizace, a už nebudu unavovat tímhle režisérem, tak stojí za zmínku dva filmy, a sice 29., což je rok 1929, kdy došlo té nechvalné bolševizaci komunistické strany a k nástupu karlínských chlapců vedených Klementem Gottwaldem do čela téhle politické strany.